Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Connecty, do kterého si zveme zajímavé hosty ze světa počítačů, internetu a mobilních technologií. Dnes se zástupcem České pirátské strany. A já ve studiu vítám Mikuláše Ferjenčíka, místopředsedu České pirátské strany. Vítej v Connected. Díky za pozvání. Začnu německou pirátskou stranou, vašimi jakoby kolegy, na které se často odvoláváte jako symbol úspěchu, protože už jsou v německém parlamentu a tak dále, jsou velice populární. Jedna z významných členek této politické strany vydala knihu, která se začala objevovat na sdílecích sítích, na torrentech a tak dále. A její vydavatel udělal veliké halo, aby se ta kniha stáhnula a nebyla volně k dispozici. Což je naprostý protiklad toho, co vy hlásáte, že nějaké intelektuální vlastnictví a práva nemají jakoby existovat, že všechno má být volně k dispozici. Co na to, jaký je váš pohled na to? Tak já jsem ji osobně dost kritizoval. Přijde mi, že Piráti by se měli spíš snažit najít ty nové obchodní modely a trochu ukazovat cestu, než se spoléhat na ty nakladatelské molochy. Nicméně i v tom jejím činu se dají najít pozitiva. Ona zkrátila, nebo tu smlouvu s nakladatelem podepsala jenom na 10 let a po 10 letech bude ta kniha volně dostupná pro všechny. Takže oproti současným 150 rokům trvání kopírovacího monopolu, to je posun pirátským směrem. Stejně tak si vymohla, že uživatelé nesmí být stíháni za sdílení její knihy, pokud nedostanou předchozí upozornění. Takže v praxi jakoby zamezila šikaně těch svých čtenářů. Ale podle nás to byl do značné míry kompromis, který za to nestál. Ještě bych jenom ale upřesnil, že Piráti chtějí volné sdílení třeba e-booků v rámci nekomerčního šíření, ale nebereme obchodním subjektům právo uzavírat mezi sebou smlouvy a rozhodně nechceme, aby třeba televize Nova mohla vysílat film jen tak. Takže jak by měl podle pirátské strany vypadat ideální situace v tomto ohledu? Jak by to mělo fungovat? Veškeré sdílení těchto informací, veškeré sdílení nějakého obsahu, ku příkladu filmu, hudby a tak dále? Tak především by podle nás ten zákon měl reflektovat realitu. To znamená, realita je taková, že lidi sdílí a jediný způsob, jak jim v tom zabránit, je všechny sledovat a trestat odstrašujícími tresty. Jinak to prostě nejde. Navíc i dnes se třeba většina hudby sdílí přes pevné disky, že kámoši si nosí CDčka, flešky, MP3ky. Takže to internetové sdílení je jenom část toho sdílení a sdílení nejde zastavit. Takže to by měl ten zákon reflektovat a podle nás je logické, aby třeba sdílení přes torrenty nebylo postihováno vůbec. Zároveň nebereme tedy firmám právo uzavírat mezi sebou smlouvy, ať se dohaduje třeba komerční televize s filmovými studii, kolik zaplatí za licence pro profesionální televizní vysílání. Tam to stát může velmi snadno kontrolovat, když sleduje daně a skrz různé finanční instrumenty. Takže tohle je snadno vynutitelné. A potom požadujeme výrazné zkrácení kopírovacího monopolu. Dnes to je 70 let po smrti autora a přijde nám, že to nikoho nemotivuje k tvorbě, asi Beatles těžko nahrají nové písničky a stejně tak si říkáme, že to především brání k používání té tvorby, která už je v kultuře zažita. Není možné remixovat, není možné využívat, navazovat na ty věci, takže chceme výrazně zkrátit ten kopírovací monopol. No dobře, to sdílení třeba přes torrenty by teda mělo být naprosto netrestné, normální věc. Takže já natočím film, nebo složím hudbu, vydám knihu, cokoliv, někdo ji vezme, rypne si to z Blu-raye třeba a okamžitě to nasdílí, to je v pořádku? Takhle by to mělo fungovat?
Taková je realita, takhle to funguje. Ano, ale podle pirátské strany je to legitimní způsob, jak by se dílo, které, dejme tomu, film stojí veliké peníze, podílí se na tom sponzoři a tak dále. Ty peníze není lehké třeba konkrétně na natočení filmu sehnat, to je prostě realita. Nekomplikuje tohle tu situaci ještě víc a je to prostě v pořádku, aby se to dílo takhle šířilo, když prostě stálo něco? A je určené pro vydělávání peněz, je to prostě komerční produkt, jako když já vyrobím tady notebook? No ale ten filmař ví, že ta realita je takováhle. Mm-hmm. A proto by s tím měl počítat ten filmař. To znamená založit obchodní modely na tom, jaké je skutečné chování uživatelů. To znamená, už dneska se stejně filmy platí do značné míry z product placementu, z promítání v kinech. Stejně tak se platí z přídavných služeb, jako prodej marketingových věcí, triček, placek a dalších věcí. To je pravda, že se platí samozřejmě vstup do kina, nicméně to je jedna část, kterou ten film například vydělá, druhá část je to, že skoro stejnou částku dokáže vydělat na prodej na Blu-ray, protože lidi prostě do kina chodí méně a méně, protože je to drahé. Na Blu-ray vydělá často stejné částky ten film, takže tady přichází obchodní model fungující. No a akorát, že aby mohl fungovat, tak je nutné zavírat všechny lidi, kteří sdílejí. A podle nás to je nepřijatelný zásah do soukromí lidí. Takže se snažíme najít řešení, aby tenhle zásah do soukromí nebyl potřeba. A to je jako říkat, že dneska se neprodávají Blu-ray, protože lidé si to sdílí rovnou přes Pirate Bay. To je jako, když si dřív lidi stěžovali, že se neprodávají gramofonové desky, protože kazety jsou menší. Prostě to je důsledek technologického pokroku, to není ani tak změna v pirátství. Já taky nepůjdu hledat videopůjčovnu v 10 večer, když se chci zrovna podívat na film. Mm-hmm. Takže třeba to, že se sdílí filmy, že se sdílí hudba a knihy a tak dále, je to i důsledek toho, že například v Evropě chybí digitální služby, které by umožňovaly si toto opatřit nějakým způsobem legálně? No tak předně existuje řada služeb, které jakoby balancují na hraně, ale umožňují lidem opatřit si ten obsah legálně. Když člověk stahuje přes Ulož to, nebo se kouká na YouTube, nebo na Mega Upload, tak prostě žádný zákon neporušoval. Takže z hlediska toho uživatele to často je zcela legální chování. A potom je otázka tedy, kdo získá ty peníze. Tam jednoznačně ta filmová studia zaspala dobu a neumožnila včas těm zákazníkům, což jsou ti diváci, aby jim skutečně ten nějaký poplatek dávali přímo a donutila je získávat ten obsah přes prostředníky. Takže samozřejmě ta nabídka by mohla být lepší a jako nějaké ty filmy, jako mění se to postupně, ale je vidět, že tahle studia jsou dosti dinosauři. Konkrétně v České republice je pravda, že služby typu Ulož to, Rapičer a tak dále jsou z pohledu běžného konzumenta uživatele legální, pokud v případě, že nezdílí obsah dál. Takže co třeba ale ty provozovatelé těchto uložta a tak dále, ty mají být taky chráněni, nebo jak to má fungovat? Protože oni vlastně slouží jako distributor, který po mnoha uživatelích vybírá 100 korun za 25 giga třeba a tak dále. Nepřiživují se tyto společnosti na práci někoho jiného? Tak Ulož to poskytuje službu, která je potřeba. Samotné úložiště dat je prostě něco, co skutečně je na internetu potřeba. Já Ulož to používám běžně i jakoby když si s někým vyměňuji soubory. Takže říct, že musíme zakázat ty služby jako takové, je nesmysl. Právě proto je tam zcela oprávněně ten Safe Harbor Protection, ochrana bezpečného přístavu, kde poskytovatel služby není zodpovědný za jednání svých zákazníků. Takže tohle je v pořádku. Je to jako běžný právní princip, že člověk nemůže být stíhán za chování někoho jiného. A podle mě je úkol těch filmových společností, aby dokázali uchopit tuhle část toho obchodního řetězce. Místo toho, aby s ní bojovali, tak stejně tak Ulož to samo předpokládá, že časem Hollywood koupí, anebo to bude naopak. To uvidíme. Takže takové to začení
německýma dotkoma šéfa Mega Uploadu, který hodně spopularizoval služby typu Uložto, je v pořádku nebo není? Tak ten případ konkrétně ukázal, jak moc je celý ten systém špatně. Když už dneska novozélandský premiér se omlouval, že dotkoma sledovali nelegálně, že nebyly důvody pro zadržení. Teďka se spekuluje o tom, jestli bude vůbec vydán do USA. Tam se spíš ukázala ta síla té copyrightové lobby, která ohnula celou řadu zákonů, aby dostala do vazby člověka, který je občan úplně jiného státu, žije úplně na jiném kousku planety a stejně mu dokázali vlastně zničit biznis ze dne na den. A ten Mega Upload jako takový byl opět poskytovatel služby. Já si myslím, že velkou roli v tom zákroku hrálo chystané spuštění Megaboxu, který by dal hudebním autorům 90% podílu a začal by reálně konkurovat těm placeným službám. Takže myslím si, že tohle hrálo roli, že by se ukázalo, že ti Piráti ze šedé zóny přechází úplně do biznisu, proti kterému nemůže nikdo nic říct, tak v tu chvíli ho zatkli. Možná je to teda shoda okolností, ale mně to přijde, že těch podezřelých věcí je tam příliš mnoho. Jak se pirátská strana dívá na služby typu iTunes, typu Netflix, typu třeba i Vojo.cz, které už nabízí obsah přes internet, buď streamovaně, nebo přes stažení za nějaký pravidelný poplatek? Jak se na to díváte? Myslím, že je to úplně v pořádku, ať si každý prodává obsah, jak chce. Tam je právě třeba na iTunes se ukazuje, že to hlavní je ta služba. Znamená schopnost dostat vlastně jakoukoliv hudbu v co nejkratším čase přímo k tomu posluchači. A to je to, za co jsou lidi ochotní platit. Stejně jako si platí premium účty na Uložto, tak si platí iTunes. Lidi to nevnímají, jako že by platili za ten kopírovací monopol, ale platí si tu službu. Jinak já mám osobně nějaké výhrady třeba k tomu, jak jsou to uzavřené systémy, jak vyžadují proprietární software nějaké konkrétní firmy. Často se to nedá kopírovat na jiná zařízení a takhle. To v případě iTunes už odpadá. A tak to je dobrý posun. Takže jsem rád, že se postupně jakoby otvírají tyhle služby. A myslím si, že prostě časem jediná cesta, že člověk prostě si stáhne to, co chce a může si s tím dělat, co chce. Dělat, co chce, to znamená, že dneska už tedy iTunes aplikaci samozřejmě potřebuji, abych si nakoupil ten obsah, nicméně, když už si ho koupím, stáhnu, tak ho můžu si používat, kde chci. Už je to odemčený bez DRM a tak dále. Přesně tak. To je dobré, ale OK, můžu si s ním dělat, co chci, to je zajímavé. Takže já si tu hudbu koupím za $9 album a pak ho můžu nahrát na Uložto. Nebo co to znamená přesně? Tady se právě ukazuje, jak ten kopírovací monopol se dostává trochu do střetu se soukromým vlastnictvím. Že člověk si něco koupí a nemůže s tím nakládat, jak by chtěl. Já jsem samozřejmě v té metafoře jsem měl na mysli to užívání pro osobní potřebu, kam my bychom rádi zahrnuli i třeba sdílení přes Pirate Bay nebo přes torrenty, kdy nikomu nevzniká žádný zisk. Mm-hmm. S tím Uložto by to bylo asi složitější, protože tam už člověk ten vlastně jakoby pomáhá nějaké komerční firmě, ale takže dáváme vlastně přednost jakoby systémově povolovat to nekomerční sdílení skrz decentralizované sítě, než přes to úložiště. Ale v zásadě souhlasím s tím, že jestli člověk jakoby není nějakým konkurenčním subjektem vůči tomu iTunes, ale prostě sdílí s přáteli, tak bychom mu to nezakazovali. Sledujete pořad Connected dnes se zástupcem České pirátské strany. Vy jste díky vaší podle někoho kontroverzí, podle vás asi ne kontroverzí, v médiích hodně vidět, naposledy teď s vaším předvolebním reklamním spotem, ve kterém vystupuje Lego panáček ve tvaru Piráta. Lego se ohradilo a chce tento spot stáhnout. Vy argumentujete tím, že vy jste si tu stavebnici koupili a že vy si s ní můžete nakládat, jak chcete. To je taky další věc, taková, co se týče nějakých intelektuálních
práv a tak dále. Co na tu aferu říkáte? No, mně přijde ten požadavek Lego dost absurdní. Že to představa, že si koupím Lego a nemůžu si s ním hrát, případně můžu si s ním hrát, ale nesmí mě přitom nikdo natáčet a dál to sdílet, nedává logiku. To je jako kdyby si ODS ve spotu nemohli použít auto Škoda, protože by tím poškozovali dobré jméno Škody, což by sice možná dělali, ale prostě auto je k tomu, aby se používalo a představa, že si pořídím stavebnici a nemůžu ji používat, jak chci. Mně to přijde nepochopitelné. Ono je tady totiž určitý nějaký zákony a tak dále, který říkají, že není možné použít něčí intelektuální vlastnictví, jako je třeba registrovaná ochranná známka, nějaký brand prostě, k propagaci své vlastní značky. Není to tedy váš případ, že byste využívali popularitu Lega, značku Lega, abyste byli viditelní? My jsme rozhodně třeba v tom klipu není žádné logo Lega. Tam je prostě jenom Lego panáček, dokonce ani není přesně, jakoby nevypadá stejně jako Lego panáček Lega. Nemá takovou ten kroužek na hlavě a takhle. Prostě animátor potřeboval nějakou postavičku, tak prostě okopíroval tu fyzickou a nějakým způsobem ji naanimoval. Ale těch postaviček, co se dají generovat jenom omezené množství. Představa, že prostě bude 8 firem na světě, které budou rozhodovat o tom, jestli animátoři smějí dělat klipy nebo nesmějí, kde se objeví nějaká postavička, kde to jsme. Takže jak by měl podle vás vypadat ideální zákon v tomto případě? Protože vy budete mít ambici zrušit tato pravidla, ale tato pravidla šahají samozřejmě až přes Evropskou unii až tak dále. To už není jen záležitost nějakého lokálního trhu, se většinou už týká nějakých globálních pravidel. Takže jak tohle chcete změnit? My jsme přesvědčeni, že ten spor vyhrajeme a že nebude potřeba nic měnit. A každopádně v tomto případě prostě chceme, aby bylo zcela zřejmé, že toho Lego panáčka, že zaprvé, že politická strana není v konkurenčním vztahu s nějakou firmou prodávající stavebnici. Toto je jedna z částí té žaloby, co se na nás valí. To já vůbec nechápu, jak k tomu mohla firma Lego dojít, že by jsme je poškozovali na nějakém trhu. Druhá věc je, že my v tom klipu žádným způsobem nedeklarujeme, že by nás Lego jakkoliv podporovalo. Každý, kdo se na to podívá, vidí, že prostě Lego je jen použitá proprieta v tom klipu. A není to tak, že bychom prezentovali, že Lego stojí za námi jako firma. OK, ale to je jedna věc. Vy máte názor, Lego má svůj názor, ale jak tedy chcete řešit to na úrovni zákonů nebo nějaké legislativy? Zcela jednoduše, aby to bylo tak jako dosud, že člověk prostě může používat Lego panáčky jako loutky. Proč by nemohl? Dobře. Jednu věc, kterou jste taky jakoby okopírovali, je vaše hlavní stránka Piráti.cz, která jakoby z oku vypadla domovské stránce Seznamu, tedy největšímu internetovému hráči v Česku. I jste vlastně se tím netajíte, že je to recese údajně. To je OK? Dokonce Seznam říká ano, je to OK. Seznam sám nám poslal i to logo, které tam máme, Piráti.cz, v tom seznamáckém fontu. Takže zcela zjevně to je OK. Mm-hmm. Tak Seznam si tím samozřejmě dělá i PR cool firmy, to určitě. Na druhou stranu někteří kritici vaši říkají, že se v těchto případech chováte hodně dětinsky a lze zmínit i nedávnou aféru, kdy jste vyzvali vaše fanoušky, aby na budovy České televize nakreslili kosoštverce a fotili se s tím sdíleli na sociálních sítích. Jak chcete přesvědčit voliče, že jste dospělá politická strana, která když bude v parlamentu, v senátu, kdekoliv jinde, v zastupitelstvích oblastních, krajských, která se dokáže chovat racionálně a ne pouze nějak utopicky, že nejste banda pankáčů, kteří chtějí nastolit anarchii? Tak předně ještě k tomu webu.
Ten design toho seznamu jsme zvolili ze dvou důvodů. Za prvé, že to je teda kontroverzní a přitáhne tam lidi, což my samozřejmě potřebujeme. Určitě máme nejnavštěvovanější web politické strany v České republice. Druhá věc je, že jsme chtěli, aby byl jako praktický. Takže ten design jsme velmi pečlivě vybírali podle potřeb, které máme, a chtěli jsme zvolit něco osvědčeného. A kdo se podívá na ten web po technické stránce, tak určitě ocení ten DocuWiki systém, který tam funguje, jakým způsobem příznivci a členové Pirátů můžou ten web vylepšovat. Dobře, máte dobrý web, ale konkrétně k té otázce, jste dospělá strana, jak chcete přesvědčit voliče? Stejně tak operace Piča, jak se tomu přezdívá, to je prostě akce, kterou vyhlásil jeden Pirát na Facebooku, a my nemáme žádný způsob, jak svoje členy nějak donutit k tomu, aby takové akce nevyhlašovali. Někdo si myslí, že to na místě bylo, že cenzura článku o Pirátech v České televizi byla za hranou. Někdo si myslí, že ta reakce je dětinská. Já si myslím, že ty lidi, co u Pirátů prokazují velmi dlouhodobě, že to, co dělají, má smysl, že dosahujeme výsledků, ať už jsme zastavili ACTA, nebo jsme dvakrát zastavili cenzuru internetu, a děláme to ve svém volném čase, tak nás to musí i bavit. Tak prostě občas je nějaká sranda akce, občas je něco kontroverzního, ale myslím si, že za náma jsou výsledky, takže tím bych se snažil ty lidi přesvědčit. Vy máte velice zajímavé předvolební průzkumy teď do krajských voleb, do senátu a tak dále. Když už tento pořad poběží, tak už nejspíše bude po volbách, tak teď nevíme, jak to dopadne. Nicméně měli jste až 4% v některých případech. A ještě v květnu časopis Respekt zveřejnil jiné průzkumy, kde jste u studentů středních škol byli na prvních třech místech, nebo v první trojce vedle TOP 09, ale i vedle dělnické strany, kterou rozhodně nelze považovat za úplně v pořádku stranu. Jak si to vysvětlujete, to zařazení k takovéto straně? No tak, já jsem přesvědčen, že ta voličská skupina, co volí pirátskou stranu, je úplně jiná než voličská skupina, která volí dělnickou stranu. Co my jsme prostě liberální strana, která bojuje za občanské svobody, tak dělnická strana je pravý opak tohoto. Takže si myslím, že je to spíš shoda okolností, že studenti jsou přirozeně radikální. Těší mě, že v těch posledních studentských volbách jsme tedy drtivě porazili, kdy jsme měli přes 20% u studentů a dělníci něco kolem 10%. A vidím to jakoby dvě strany, nějaké mince, že prostě ta radikalita se projeví buď tím, že budu volit někoho jakoby konstruktivního, jako jsou Piráti, anebo budu volit protestně dělníky. Zaznělo tady už slovo ACTA. Ta nakonec byla europarlamentem odmítnuta, odložena a tak dále. Piráti měli se zúčastnili, nebo byli ty iniciátoři akcí v České republice, ale i po celé Evropě, různých těch demonstrací a tak dále. Jste spokojený s tím, jak to dopadlo? Tak jsem rozhodně rád, že se nám podařilo donutit například i ty politiky, kteří až do poslední chvíle ACTA hájili, jako byl třeba pan Zahradil v Evropském parlamentu, aby se minimálně zdrželi hlasování. Takže skutečně ta podpora té dohody ve finále v tom Europarlamentu byla naprosto minimální. Takže já si cením toho, že se podařilo ukázat, že když přijde nějaký zákon, který skutečně odmítá drtivá většina veřejnosti, tak prostě neprojde navzdory pro investovaným penězům lobbystů. Proč ale tady bylo kolem ACTA takové halo, protože hodně těch pravidel a návrhů obsažených v ACTA už v české legislativě je. Proč se tady kolem toho nabalilo takové halo? Tak, viděl bych tam dva důvody. Za prvé, ta legislativa, která tady je v České republice, vznikala v době, kdy internet nebyl zdaleka tak rozšířený. Takže nebylo, a rozhodně nebyl tak mainstreamové médium jako dnes. Takže nebylo možné mobilizovat tu internetovou veřejnost, které se to dotýkalo tehdy.
A druhý důvod je, že tehdy také neexistovaly pirátské strany. A je to i důvod, proč vznikly právě tohle přitvrzování proti občanským svobodám. Takže díky tomu, že tady od začátku, kdy akta vznikla, kdy byla zveřejněna nebo unikla, byla strana, která říká jednoznačně, my jsme proti, tak byla ta situace úplně jiná, než v době, kdy všechny politické strany si podbízely ta nakladatelská studia, ty pop autory a další skupiny, jenom aby získali jejich podporu, jejich hlasy a vlastně to téma vůbec nezajímalo. Tak teďka najednou tu byla velká skupina i voličů, které to téma zajímalo. Bylo to, skutečně to politici odmítli tuto smlouvu, protože by věřili, protože byste přesvědčili, že je to nesmysl, že ty připomínky tam jsou nesmyslné, nebo to bylo z důvodu toho, že viděli hromady naštvaných mladých lidí v ulicích a udělali to skrze čistý populismus, skrze čisté politické rozhodnutí, protože dám příklad, byl jsem na jedné z vašich akcí fotit a podívat se, jak to tam teda probíhá. Byl tam pan Škromach například, kterého jsem pozorně sledoval a tam bylo vidět, že on naprosto neví, o čem ta akta je, že on tam je jen kvůli politickým bodům. Opravdu nedokázal popsat, o co jde. Takže jak to vidíte? Tak zcela jednoznačně politici to odmítli, protože se báli reakce těch prvovoličů a internetové generace. Na druhou stranu určitě si alespoň nechali někým vysvětlit, co tu mladou generaci tak štve, aby se tomu příště vyhli. Takže si myslím, že i ty mediální výstupy, co se od té doby objevují, kdy všechny politické strany v České republice velmi výrazně odmítají cenzuru internetu, filtrování a další věci, minimálně mediálně, to politická praxe je pak dosti odlišná, ale v tomto to byl velký posun. Další věc je, že řada politiků se nás začala ptát na ty informatické otázky. Ačkoliv pan Škromach třeba působil dost legračně občas, tak podle mě je pozitivní, že se snažil se s tou problematikou seznámit a takových byla celá řada v celém politickém spektru. Takže tohle vidím jako pozitivní. Na druhou stranu musím říct, že jakmile to téma vyšumělo z mediálních obrazovek, tak je zase ta informatická témata zcela přestala zajímat. To je určitě pravda. Mladá generace, o které to tedy hodně je, používá ve velkém sociální sítě a tak dále. Vy ostatně jste možná strana s největším počtem fanoušků na Facebooku. Jak se pirátská strana dívá na to, že Google, Facebook a další sbírají obrovské kvantum našich osobních dat a na základě toho generují jednak obsah, ale hlavně taky reklamu. To je podle vás, jak se na to díváte? Ten problém přichází ve chvíli, kdy je ten hráč dominantní na trhu téměř úplně. Ve chvíli, kdyby tady bylo 5 firem, které nabízí něco jako Facebook, tak bych se přikláněl k tomu, ať si každá dělá víceméně, co chce, protože je to na těch uživatelích, jak se rozhodnou. Bohužel v praxi prostě často to rozhodnutí není o tom, jestli přistoupím na ta pravidla nebo ne, ale o tom, jestli já zůstanu v komunikaci se svým okruhem přátel nebo z něj vypadnu. Když se prostě lidé domluvají o tom, jestli půjdou do hospody přes Facebook, tak člověk, který se tam prostě nepřidá, je za prvé za podivína a za druhé jakoby obtěžuje ty ostatní s tím, že musí hledat další komunikační kanály. Takže si myslím, že u takhle dominantních firem je na místě nějaká regulace toho, co smějí a co nesmějí. Dobře, tak jo, protože už nás tlačí čas, tak toho víc nestihneme. Já každopádně děkuji za návštěvu, přeji hodně štěstí a zase někdy na viděnou. Na viděnou. A na viděnou se budu těšit i s vámi, diváky, u dalšího vydání Connected.